tak je, myslím si, že jaký bylo hodně důležitý, že potom, jak jsme dostali ten gól, tak jsme hned vlastně v dalším střídání vyrovnali, což si myslím, že bylo super. A pak jako to vedení zase vedete, oni vyrovnají, takže říkali jsme si tam na střídajce hlavně v klidu, jakože nezblázní se z toho.